takhle si to podepíšeš, jo? To si jí zavrou klíč. Co nakreslíš, to nakreslíš, neboj se, jdu, normálně kreslím. Tak, dveře. Dobře, další dveři, ano. Máme vystěn auto, to je to pastelky a pojď papír si zjí. Pojď kresný. Tak, na kresný. Tak, na kresný. Já budu dělat policejní. Policejní, dobře, tak udělej policejní. Ale má nějak třeba udělit červený a modrý, ne? To vypadá auto, ve Pojď, Martine. Je to rozkaz. Nikdy to nebylo, rozkaz přistá, okamžitě přistá.